A dneska vás vítám jako poprvé z nějakého tady toho modu, no ne modu, spíš jakoby z mé vlastní mapy. V Nulls Brawl, jako v Nulls Brawl, to už mám nějaké videjka, ano. Sice na starším kanálu, ale to už je jiná historie, to už je... A funguje to tak, že první vybírá klasu a druhý raritu. Podle toho, co vybereme brawlera. Pravidla: zákaz ničit, zákaz jumpnutí, normal shotou. Hraje se 5 her. Remíza rovná se race mapa. Máme na výběr kohokoliv za bota. Obou jsme dali Edgara, protože Edgar je vlastně jediný takový no skill brawler, takže to znamená, že i ten bot, který nic moc málo kdy něco zmůže, takže i ten bot teďkom, protože hraje no skill brawlera, tak něco zmůže. A jako to něco, co říká, jakože může toho být docela většinou více i. Hop, mám tam sejmout Kubu, neva. Musím si to nachystat. Ať víš, že mi nabíš účko. A jo. Já, to jsem zhebil, ale Kuba byl extrémně low. Takže není to zase takový propadák, jak to vypadalo. My nemůžeme skákat. Ta dimenze je... Ne, my jsme v zóně, jak to? Aha, tak nejsme. Ne, to byla moje starpourka, neboj se. Kamo, tvoj gadget, ale zakážeme tuto gadget. Když zatím máme první hru za sebou a tu vyhrál Kuba, První hra z 5, jo, samozřejmě. Tuhle hru si nevyhrál za mě. Pre ty jako za vilou nemáš proti něco moc. Kamu? Já jsem si neuvědomil, že ty máš tu gadget. Takže to jsme posrali, toto kolo jako upřímně. Kurňa. Ne, prosím. Yes. Čauky. Tak je to úplně k hovnu, víš o tom. Kuba má extrémně málo. Ne, prosím. Ale to nešlo, jakoby. Takže Kuba vyhrává 2 z 5, samozřejmě. Ale my se něco přiučíte, kdo kantuje vše. Takhle, já nevím moc, jestli kantruje, za mě moc ne. Ale já mám takový nápad, já to posral. Aha. Ne, neposral. Hej, počkej, kde můj ten Edgar zmizel? Prosím. Teďkom to nebyl spíš counter, jenom že ten tvůj Edgar mě nadamageoval jak svině. Viděli jste, co ten můj Edgar tam zandal, ne? Doufám. Takže proto jsem říkal, že Edgar není úplně tak bezmocný, jak se zdá. Jaj. Já musím, no. Jaj. Ale to potom musím ještě něco urobit s tím. Yes! On jde za tebou. Já mám jaj. On má hypko, kamo. Ale Edgar předtím ti málem sundal, jenom odskočil někde. Pojďte. Sejme ti Edgar, yes. Jestli teďko jak... Já vím. Dívejte, jak to je takový cute rogutek, jak hezky skáčou. Ale ty to možná můžeš dorovnat ještě. No, já jsem to dorovnal, ale já nemám účko teďkom. Já kamo, proč jsem tam nezůstal? A můj Edgar musí teďkom zase mi zachránit. A zastavat si bibinu.
Takže 3-5. 3-0. No ale takže, koho jsme si vzali? Kuba nevím. Mexku, je, takže to mám jasný. Skoro. Protože to zase není zaručený. A tato mapa je, tady už se žádný bod nezasekne, protože je tady přímo jako A urobená. tam se zase koukne Edgar na chvilku. Ne, nezasekne, to ti říkám. Yes. Já potřebuji si někoho vzít, jakoby. Já bych chtěl být nejradši s někým. Já půjdu radši na střed za Edgarem. Za mým kamarádem Edgarem. Tedy to někdy... Nevzdá, jsem chtěl říct. Ale s Kubou jsem... Kamo, já jsem dostával healy, kamo, jak to? Tak když máš... Kamo, jakoby hop. Takhle to se má. No tak. Ten, jen... A jo. Jeden boosty nám. Jo, tak ty si tykom ve velké... Tak ty si tykom ve velkých problémech. Díky tady toho. Zrobil na... Já mám celou dobu... Hej, víš, jak jsme víš, jak jsme skákali a já jsem tě, ty jsi zhebil. Já jsem to mohl teoreticky málem. Ne, jako vyskočil, to je moje jediná. Nejsmí nám. Ne! Prosím, přijmi ho, můj Edgarku, milovaný. Byl z toho? Ne, ale můj Edgar jo, asi, za chvíli. Ne, můj vyráda. Ne, prosím, neskakej tvůj. Protože on je úplně ňouma a já ho můžu zabít, jedna duše. Yes! A teďkom taky zabiju. To podcenil. Protože mám účko všechno. Jo, hodně štěstí. Ne? Kamo! Yes. A kamo, mám hypeku, takže se těš. Teď to mám, stačí Edgara, jestli mě nepotkáme cestou nějakého Edgara, prostě. Prosím. Nechápu. No, takže Edgar putuje za náma. Prosím. Co? Tady ještě Edgar, prosím, ne. Wow, takže Kuba je down a já ještě můžu vyhrát, kámo. Glow je, kámo, OP. Sice se to nezdá, jo, na první pohled, protože dostáváte damage jak něco, ale s pomocí start powerky, jak tyto gadgety, tak jste nezastavitelný. Můj Edgar nezabil. To je docela no skill brawler, tak proto jsem se ho vzal, protože samozřejmě, jak kdo mě zná, tak víš, že nemám úplně skill na 100%. A jestli to teďko můj Edgar posere, Haha, na prděnou. Dej. No, tvůj Edgar to posral. On zhebna. Vyhrál jsem první hru ze 3. A jako oba dva úplně stejný skin stejného brawlera. Co a já? Co víc si chceš přát? Než tady toho Edgara, než zabít tady toho protivníka jednoho. Prakanta. Yes, mám ho. A jestli prohraju, tak to fakt bude jako... Prosím, sejmi ho! Nice. Můj Edgar, kamo, totálně to zandal. Proč jsem vždycky teleportnul? Protože jsi ten matlak. Tady tohle je jumper. Ne, kamo. Nejhorší, jako víš, co nenávidím na těch botech na středu, že ty všechny tlačítka mačke a většinou, když tam doletíš, tak dopadneš na to tlačítko. Stačí sejmout toho jeho probudka. Kámo, a to nejde, prostě Edgar nechce bota. Tak potom se ho můžeš vyměnit, jestli chceš. Mám Jackie. Tak si vezmeš Jackie, jo. Jo, Jackie. A ty necháš Edgara. Jo, já zatím nechávám. Kurňa.
Tady je Edgar. Tady je. Ne, neodlítej. Neodlítávej. Já ne... Yes. Edgar není hloupej. Yes. Já jsem už se... Yes. Kde mi Jackie? Je to Mám taky stejně jak Juju. asi skin? Jsi bez skinu neumá. Skin není důležitý. Ale je. Ne, není. Ale jestli máš opravdový skin, musíš mít dobrý skin, ne? Jako v nulsku to moc se nepočítá. A to si podle mě oba dva shodneme. A proč mi dal tu Jackie? A jo. No tak to je jedno, ty jsi mi to měl připomenout. Ne, My jsme si to říkali během zápasu, ale ty jsi mi to měl říct, jakoby, že to chceš jako dát jako ofiko. Takže to je... proč mě odběral? Ne, proč tak uletěl? Nice. Já to za chvíli budu muset asi přerušit. Allah, say wallahi. Ne. Co mám dělat? Ne. Yes. Ona je úplně tupá. Edgar tupá je. Kámo, tak Edgar mi málem sejmal jenom za to, že to je bot. On li... A tak je, že tě sejmu. Ne, A ne. já jsem tě sejmu. Jo, Na protože ty... prděnou. Edgare, snaž se. To je fakt osobní. Chytej. Tady, Edgare, vidíš, jasný cíl. Hej, můj bot odletěl. Můj taky. A úplně do jiné sardele. A můj bot ještě do větší sardele. Já potřebuji, stačí sejmout toho tvého Edgara. Inteligentní, plus. Počkej. Já inteligentního kámoše. Ne, neskakej. Bote, ne, zachraň mi bota. Yes? On skače za Edgarem. Paně štěstí. Já bych tohle nepočítal. Proč? Počítáme. Já Jackie. Ne, žádné. Ale ty vyhraješ si jenom na botu. Ale ty jsi mi to měl připomenout. No ale to je jedno prostě, vyhraju to. No teď půjde tady za náma, Edgar. Yes! Ty to máš vědět, že chci jiného Edgara. A ještě kamo, já jsem čekal, že ty mi to řekneš. Prosím, budu doufat, že tu někdo neskočí, že jo? Máme. Střed je náš teda, jsem chtěl říct, samozřejmě. Ne, prosím, můj bote. Kamu, to Kvalifikace, jestli to máš. to vyzral. Nevyzral. Vyzral. Jo, já mám ten gadget taky. A jak jsem úplně ten kříž. Jdu na špatnou stranu? Jo. Já. Homo sapiensi. Kámo, to mi někdo neřek, já nevím, jak ta mapa vypadá. Tak kdyby Máš si tam jel, ukazovat šipky. podle pravidel, Mají tam víc šipky, které to ukazují, tu mapu. Takhle, že se tak debil, tak to mě nezajímá. ne, jo, tam. Tak ty, ale ty mi mateš. No tak tam už ne, no tam rovnou, no. Já nevím vlastně, No ty nevíš, takže diskvalifikace pro tebe. no, Ne, ty to nepočítám. pozdě. Já jsem tady taky. Tak pojď teďkom fajn na život a na smrt. To si asi pro... Ne. Dělej, zdrhej. Odkuby co nejdál. A tam je ještě jeden bot, který přežil. A jeden naší, za náma jeden nějaký bot. Pozor. To si musíme závodit. No. Ne. Tak, A počkej, vidíš, kdo že je tady vítěz. Já, počkej, kdo vyhraje? Hop. Takže toto Jumper PvP 1v1 vyhrál Kuba. Co na to říkáš, Kuba? Jo, vyhrál jsem to. Jestli chcete víc takovýchhle věcí a map, tak dejte like a odběr. Dnešním vítězem se stává Kuba a zatím čau. Pst, jestli chcete pokračování, tak dejte to najevo, třeba odběrám.